V této části se podíváme na práci s velikostí obrázku a obecné operace s velikostí takzvané transformace. Nejprve si vytvoříme soubor Ctrl N, po případě soubor a nový. Dle libosti si můžeme měnit rozměry obrázku i měrnou jednotku. Například ty klidně můžeme dát v palcích. Zda dokument má být horizontální či vertikální. Můžeme využít i přednastavené šablony, příklad šablony dané rozlišením udávané v pixelech. Po případě využít některý z formátů papíru, jsou tu Ačkové, Bčkové, japonské, americké, jsou tady i takové kuriozity, jako je toaletní papír, kdybyste si chtěli udělat vlastní design, po případě i trošku old school, udělat si CD cover, po případě label pro floppy disk. Jsou tady i další speciální šablony určené pro vizitky, webové bannery, nebo jsou dány rozměry rozlišeními, po případě obrazovky 1920 na 1200, po případě nějakých smart zařízení. Já zvolím formát papíru. Mám tady například formát papíru A3. Můžeme si všimnout zejména teďka té šířky. A když se podívám, formát A3 se používá jako menší plakát například. A když se podívám na A2, tak můžeme vidět, že tady mám zase podobnou jako s předchozím případě výšku. Tak můžeme si všimnout toho, že papír A3 se skládá složením dvou papírů A4. Papír A4 je běžný papír kancelářský, používaný v tiskárnách například. Papír o rozměrech A5, malý pracovní sešit. Opět skládáním dvou A5 získáme A4. Máme tady pokročilé volby týkající se barevného prostoru. Vesměs nebudu nic měnit, necháme defaultně. Je tady akorát možnost prvotní dokument buď vytvořit například průhledný, po případě bílý, a buď nastavit background color nebo foreground color. Background color je vlastně barva pozadí. To můžeme vidět tady na těchto dvou paletkách. Barva pozadí je bílá defaultně, barva popředí je černá. Samozřejmě, kdybych si ji změnil předem, tak se mě změní i pozadí papíru. Tak dáme OK, vytvořil se mi papír. Máme tady pravítko, tak si to můžeme i změřit, kdybychom chtěli podrobněji. Vlastně zoomování se provádí kontrol a kolečko. Samozřejmě, kdyby jsme si... Já si ještě vytvořím další dokument. Dáme si A3. Se mě to zeptá, že ten dokument už bude veliký. To je důležité si uvědomit, že na velikosti a na rozlišení jako takovém, de facto na rozměrech, je závislý právě velikost souboru. Tak teďka si podíváme na základní práci s transformací. Využiju obrázku, například tady té lišky. Nejprve si ukážeme transformaci jako nástroj, který můžeme využít obecně, a později se podíváme vyloženě na transformaci obrázku, jaký lze provést ještě jiným způsobem, protože v grafice neexistuje pouze jeden způsob a vše lze řešit více způsoby. Importovat barevný profil zatím dáme převést.
Tak, můžeme vidět, že obrázek se mi tady úplně nevešel na na ten rozměr té A3. A nástroj operace je teda, můžeme využít ho buď to v toolbaru. Těch nástrojů pro transformaci je jich víc, anebo můžeme použít klávesovou zkratkou Ctrl T. Pokud máte naimportované, tak on se vám vybere škálování. Po případě, když jste využili Shift T, tak to je transformace, která obsahuje více těchto nástrojů dohromady. Já tady začnu tím škálováním. Škálování můžeme buď to ručně nastavit. Budeme chtít, aby se obrázek zvětšil, zmenšil. Pardon. Jo, to, že teďka je to takové zrnité, to je jenom režim, to zatím je jenom režim. Já když to odejdu, tak se zaostří. To je jenom takový náhled. A když si to třeba zmenším na 200, jo, tak ten obrázek celkově můžu zmenšit. Po případě tady mám takovou sponku, tou já zruším spojení mezi nimi a můžu buď to měnit šířku, výšku, tam zase obnovit. Když je spojím, tak se mě dopočítávají. Že vidíme i v velikost těch pixelech, v rozlišení. Můžeme použít i tahátka. A vlastně na ten střed s ním můžeme pohybovat. A když se podíváme na volby nástrojů, tak máme tady několik možností. Tak nejprve se budeme věnovat tedy transformace s vrstvami. A podíváme se nejprve tedy na metody interpolace. Co to je? Jedná se tedy o metody, jsou to algoritmy, které dopočítávají pixely. V případě, že máte třeba nějaký rastrový obrázek, ať už je to třeba formátu ztrátového JPEGu, který se vlastně skládá ten rastrový obrázek z rastru, z pixelu. A jak už víme z teorie, při manipulaci vlastně s tímto obrázkem, při zmenšování, se vlastně pixely ztrácí, při zvětšování se zase pixely doplňují, ale oboje má vliv na kvalitu, na výslednou kvalitu, velikost dokumentu. Například, kdybyste měli počáteční velikost, tu jste si zmenšili a provedli tu transformaci, zase zvětšili do původního, tak už by to mělo jít znát. Jsou metody, nebo algoritmy, které dopočítávají tedy pixely. A těch metod je několik. My si tady nějaký teďka ukážeme za chvilinku. Další možnosti, tak samozřejmě můžeme si tady rovnou nastavit nějakou průhlednost té vrstvy, která je transformovaná. Máme tady možnost vodítka, to je případu síť, kdyby jsme chtěli využívat. Chtěli třeba transformovat jenom nějakou část, vytáhli si takzvané vodící linky, kdyby nám mohli ještě pomoct. Asi je zase tady vypnu. Tak, pak tady máme, zase začnu vypnu. Máme tady dalšího pomocníka a to je Shift. Když ho mám zaškrtnutý, tak se mi chová ta transformace, jako bych držel Shift. Můžeme vidět, že se zachovává vlastně. Jo, zaškrtnu. Když ho odškrtnu, tak zachovávám pouze poměr stran, jo, takže bude to výšku. Jo, opět to, že tady zrnitý, je teďka jenom náhled prozatím. A já si to zase odškrtnu.
Pak je tady možnost, kdybyste drželi klávesovou zkratku Ctrl, tak zvětšujete okolo středu. Po případě, když se zaškrtnete, tak je to jako byste ten kontrol drželi a už ho nemusíte držet. Já to odškrtnu. Tak a ukážeme si demonstraci. Vytvoříme si kopii, přespravím a duplikovat vrstvu. Jednu si dáme, přejmenujeme bez interpolace. Vytvoříme si ještě jednu. Duplikovat vrstvu. Originál. A pak si dáme ještě další. To bude třeba, jo, to bude interpolovaný. Tak, nejprve vezmeme ten interpolovaný. Dáme se ho nahoru, aktivujeme si vrstvu, na ní klikneme. Máme nastavenou interpolaci metody kubické. A já si zmenším obrázek. Třeba takhle. Mám škálovat. Jo, samozřejmě on se vám může ztratit. Byste ho nemohli najít, tak zase můžete dát Ctrl T. On vám vždycky vyleze a pak se můžete přetáhnout v prostředí a s Enterem si ho přesunout. A to byla metoda, vlastně to interpolovaný metodou kubickou. Dáme si bez interpolace. Dáme si bez interpolace. Dáme žádnou. Musíme dát viditelnou vrstvu. A dáme 50. Škálovat. Tak a teď si zviditelníme tu interpolovanou a přiblížíme si. Tak už na první pohled můžeme rozeznat, že obrázek vpravo je bez interpolace, tak už se nám podepsali a už na první pohled podle vzhledu. Já tady ještě vám ukážu další nástroj, jak přibližovat, to nástroj přiblížení. Tady teda můžete samozřejmě s kontrolem fungujete obráceně, že si oddalujete, že místo kolečka myši můžete používat tento nástroj. Můžeme vidět, že rozdíl je mnohem výrazně větší, když nepoužiju žádnou metodu. Tak a když zase budu, samozřejmě můžu zase vrátit zpátky, mám interpolaci, tady si dáme tu, byla to kupická, dáme si nějakých těch 300. Já jsem teďka dal zpátky, já jsem naklikl špatnou vrstvu, interpolovaný. Máme kubickou, dáme si a 300. Škálovat. Je to ještě menší než ten originál, ale to nevadí. A já teďka, když si dám ještě ten interpolovaný, si většíme. Máme si ho zase tady 300. Stále můžeme vidět, že ten rozdíl je u toho neinterpolovaného i vůči tomu originálu dosti viditelný. Příklad ještě jednou ho zmenším tady na nějakých těch 50, kolik byl,
bez žádný interpolace. Pak si dám ten interpolovaný. Ctrl T, dáme mu taky, zase ho zmenšíme. Dáme tu kubickou, škálovat. Ale když se vám ztratí, Ctrl T. Tak, já se to bez interpolace nezměnil asi. Ctrl T, změníme znova 50 zpátky na menší. Dáme žádnou, škálovat. Ctrl T. Opět. Jo. Tak to byly metody s vrstvami. Samozřejmě já můžu ještě využít u toho nástroje transformace další věc, a to je transformace pouze nějakého výběru. Já si nástrojem výběr obdelníku vyberu část, dále si přepnu nástroj transformace. Dám si tady tu možnost výběr. Takže teďka budu transformovat pouze tu část toho výběru. Počkáme. No, tak bohužel jsme to trošku zavařili. Něco ještě tedy k té teorii. Tady nedoporučuju příliš transformovat tyto objekty. A ještě chvilku. No, tak se nám to necháme teďka. Jsem si jenom vyříznul. Dobrý, zatím necháme, nebudem to pokoušet, nicméně jsem to zkoušel, můžete transformovat i přímo jenom část. A budu pokračovat dál, máme tady možnost cest, o který se ještě budeme bavit. A v poslední řadě tady je... i možnost transformace obrázku, kde tedy jakoby budu manipulovat s celým tím dokumentem vždycky. Můžeme vidět, že aspoň na to můžeme vidět, že transformace je závislá i na celkovém výkonu a obecně grafické editory
jsou hodně citlivé, zejména na operační paměť. Ale se to zmenšili. Tak to bylo vše k tomuhle a nyní se ještě podíváme na další možnost, jak obrázky zmenšovat, možná i lépe, tak je přes, když si třeba otevřeme obrázek přímo nějaký, já si tady otevřu, tady je obrázek, který má přes 6000 pixelů. Necháme převést takhle velký obrázek fotografii a já si, jak si můžu změnit velikost, tak ještě přes obrázek. Lepším malým způsobem je tu možnost takzvaná škálovat obrázek, kde tedy můžu nastavit, opět tady máme metody, možná tohle jsou složitější metody, které samozřejmě trvá víc. Proč se mi taky to seklo, tak to bylo z důvodu, že jsem měl nastavenou právě tu kubickou, defaultně ta lineární. Kdybych měl tu halo, tak by mi to možná i klidně mohlo třeba spadnout, když jsou to velké operace. A tady nechám teda teďka tu lineární, můžu si zmenšit ten obrázek, jo. Můžu se ho. Se ho nějak prostě změnit, to už je jedno jak, škálovat. A obrázek se mi změnil. Dalším způsobem, jak můžete měnit obrázek a velikost, tak je přes program Airframe View, který si můžete stáhnout. S Portable Apps.com a vyberu ten stejný obrázek. Samozřejmě, buď bych dal otevřít, anebo můžu ho tam drag and drop posunout. Teď máme image, tak tady je někde možnost resize, resample, že převzorkovat, zmenšit. Máme tady možnosti, máme tady, můžeme použít přednastavené, nebo vlastní, můžeme procentuálně 50%, vlastně převzorkujeme ho tady dokonce. Tady máme ty metody. Máme OK, obrázek se mi zmenšil. Můžeme si ho i uložit v případě, jo, vyexportovat. To bylo asi vše.